Geometrie, strana 23, cvičení 1D. Přečteme si zadání. Rýsujte různé úsečky podle pokynu vyučujícího. No tak jo, tak já si zahraju na vašeho vyučujícího. Milí žáci, narýsujte úsečku KL, jejíž délka rovná se 4 cm. Takže když vám to někdo řekne, tak nejdříve si do sešitu zapíšete, co máte rýsovat. Délka úsečky. Se píše takhle. Délka úsečky KL, pozor na ty dvě rovné čárky, kolem, to se čte délka úsečky, rovná se 4 cm. To můžete třeba napsat perem, ale pozor, jak se dáte do rýsování hnedka tuška. Takže tuškou o ořezanou, přímá čára, podíváte se na jeden krajní bod, jak se jmenuje, tento je bodka, narýsujete bodka, pojmenujete, přiložíte ke krajnímu bodu nulu. Kolik máme rýsovat? 4 cm. Čili 1, 2, 3, 4 u čtyřky. Nejdříve krátkou čárečku, odsunete pravítko protáhnete a máte narýsovaný druhý krajní bod, ale nemáte ho pojmenovaný, nezapomenout. Tak, v našem případě se tento bod jmenuje L. Narýsovali jste úsečku KL a délka úsečky KL rovná se 4 cm. Tak se do toho dejte. Poslouchejte paní učitelku nebo pana učitele, co vám zadají a postupujte podobně.